Cheops v našem programu není, tak se tam vydáme v pauze, musíme sebou hodit, za chvíli zavírají. Jen co přiložím vstupenku ke čtečce, přichomítne se k nám chlapík a prý, že je kontrolor vstupenek. Vstupenka je podle něj v pořádku, vchod do pyramidy je tamhle. Poděkuji a jdeme tam. Výstup je mnohem snazší, než třeba do zalomené pyramidy. V pohřební komoře není nic, tedy až na prázdný sarkofág. Zapnu kameru a hned se ke mně hrne domorodec, že prý se tam filmovat nesmí. Domorodec nevypadá jako úředník, spíš si pohřební komoru zprivatizoval a za bakšiš zde fotí návštěvníky před sarkofágem jejich mobily. Nepřu se, ostatně zde toho moc k filmování není a zmáčknutí spouště a $1 za ně však nemám v plánu. Cesta ven z pyramidy je bez problému a kdo to na nás čeká venku? Samozvaný kontrolor vstupenek a že prý nám zařídí projížďku ke Sfinze. Prý jsme jak jeho rodiče, tak nám dá slevu. Trvá to dost dlouho, než náš skoro syn pochopí, že s námi žádný kšeft neudělá. Naproti Cheopsově pyramidě má pyramidu Chefren o kus dál Menkaure. Někde tady by měla být Sfinga. Aha, tamhle, tak to musíme dolů. Vyhybáme se velbloudům a koleskám taženým vyhublým koníkem. Čas běží. U Sfingy se zavírá ve 4. To už zjevně nestihneme. Tak jen pár záběrů z dálky. Najednou jsou 4 hodiny a všichni velbloudi a koníci pádí pryč a během chvilky zmizí snad někde ve svých stájích. U pyramid je najednou pusto a prázdno.